Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je expert přes energetiku, pan inženýr Hynek Beran. Pane Berane, já vám přeji dobrý večer a vítejte. Já vás zdravím, pane redaktore, děkuji a zdravím také naše posluchače. Dočetli jsme se, 8. ledna byla Evropa před masivním blackoutem a v té informaci se uvádělo, že nás od toho blackoutu dělili pouze vteřiny. Dokonce se vyjádřil nějaký český expert, jehož jméno si bohužel nepamatuju, že nás od toho dělili nanovteřiny. Jenom zásluhou okamžité reakce českých a rakouských energetiků se tomu zabránilo. Jako důvod toho blackoutu byla enormní pokles elektriky z důvodu nefoukání větru a zatažené oblohy, to znamená, že nefungovaly v Německu větrníky ani solární panely a Němci nemají takové zdroje, které by to nahradili. A tím pádem oni kradli de facto elektriku z evropských sítí, protože to je propojené a hrozil ten blackout. Tak kdybyste mohl, pane Berane, vysvětlit, jak k takovému blackoutu může dojít, co to je, co to zapříčinuje a potom, co ty naši a rakouští energetici museli udělat, aby tomu blackoutu zabránili a jaké máme výhledy do budoucna. No, děkuji za dotaz. Je to velice aktuální téma. Samo o sobě, jako už z těch témat, které jste naznačil v tom dotazu, tak ono by to bylo asi na celovečerní přednášku samotné tohle téma. Tak první skutečnost, kterou jsme si říkali, že ty soustavy jsou propojené. Ano. Vlastně v minulosti byla ta naše soustava připojená do té ruské nebo RVHP soustavy MIR. Ale zase na druhou stranu ta Česká republika v tom měla poměrně výsostné postavení, protože ten centrální dispečink RVHP byl v Praze. To za prvé. A za druhé, oni na rozdíl od jiných odvětví, kde kybernetika byla buržoázní pavěda soužících ohlupování pracujících velkokapitálem, tak jako ta energetická část byla jako velmi elektronizována a velmi favorizována. No a pak se to celé teda, vlastně celý ten Vyšegrád, to znamená i Polsko, Slovensko, Maďarsko, tak se přeplo směrem na západ k té západní propojené soustavě UCTE, nebo tenkrát tam bylo ještě písmeno P, protože to bylo jako i výroba, production, ale to už toho zmizelo. No a takže ty soustavy jsou propojené, drží synchronní frekvenci 50 Hz, no a když se na to podíváme jakoby pro milovníky fyziky, tak si to můžete představit jako jeden veliký generátor pro celou Evropu na jedné tyči, který je ovšem propojený těmi dráty v té frekvenci 50 Hz a je propojený přes celou Evropu. No a samozřejmě, když se v té Evropě něco většího semele, jako když byste měl třeba velký těžký vlak, jo, je to možné přirovnat k tomu, a jeden ten vagón vám začne třeba vykolejovat nebo sebou zadrhnout kola nebo něco podobného, no tak samozřejmě tam hrozí celá řada rizik i pro ten celek. A podobně je to pro tuto soustavu. Takže to z hlediska té propojenosti. Co se dá říct pozitivního o české soustavě, tak na rozdíl od potravy, my jsme zatím energeticky soběstační. Takže ta naše soustava, když bychom se odpojili jako a jeli v takzvaném ostrovním provozu, tedy v republikovém ostrovním provozu, tak ona je schopná fungovat autonomně a samostatně. Takže v případě, že by lehla celá Evropa, tak vlastně my pak máme dvě varianty, nebo na posouzení dvě varianty. Můžeme posoudit, jestli teda ta Evropa se zresuscituje jako celek, anebo můžeme vypnout zahraniční přeshraniční vedení a začít resuscitovat Českou republiku jako takovou, což by třeba trvalo nějaké hodiny, ale ne nějakou prostě krizovou dobu, kdyby nám třeba vytekly plechové kanalizace, nebo jsme vymrzli v zimě v domech, že nám tam přestanou chodit čerpadla. A byli bychom to schopni najet. To je potřeba si uvědomit, tenhle ten faktor také. Zase nějakým překotným
zavíráním a nějakou překotnou destabilizací soustavy, když si tady zavedeme ten systém, že budeme dovážet energii ze zahraničí, tak my o tuto schopnost přijdeme. Takže zatím je to tak, že když lehne Evropa, my můžeme svítit paralelně, dokonce i jet průmysl, a když ale povedeme tu energetickou politiku špatně, což jako není součástí našeho návrhu, ale je to součástí nějakých naivních scénářů, tak to může jít ke špatnému potom celé a můžeme být závislí třeba na tom, až někde v Německu nebo v nějaké jiné zemi to dají dohromady a můžeme čekat několik dnů potom. Tak to je první věc. Druhá věc, ten blackout samotný. On se k tomu velmi dobře vyjadřuje i pan kolega Vladimír Wagner, fyzik tedy, na webu OSEL. Takže tam je asi pro, zase když se o tom chcete něco hlouběji dozvědět, tak se tam na ten vládní článek podívejte, tam je to jakoby rozvedeno podrobně. A v podstatě v tom zase našem energetickém spektru jsou dva trendy. Jeden tu událost možná i trochu zveličuje a druhý zase říká, že je to plochá historka okresního formátu. A já si osobně myslím, že tady nejde o tuto jednu událost, ale jde o to, že se přibližujeme k tomu, že ten blackout je reálné riziko, že on nám doopravdy hrozí. Můžeme být rádi, že ten blackout nenastal, ale je to něco podobného, jako když jedeme na ledové vozovce někdy v zimě a ještě tu jednu zatáčku jsme vybrali, že ještě nejsme na střeše v tom příkopě. Jo, ale neznamená to, že ta vozovka přestala být ledová a že nás za nějakou další zatáčkou nemůže čekat něco podobného. Takže ať už tuto situaci jednu, která proběhla, zveličujeme anebo bagatelizujeme, tak to riziko tady je. Za chvilku se dostaneme k tomu, jakými událostmi bude narůstat. Ale problém je v tom, že vlastně Evropa nebo hodně Německo, jede na obnovitelné zdroje. Ty dva zásadní pro Evropu, teda když můžeme k tomu vzít ještě rakouské vody, no tak možná jsou v tom našem okolí tři. Vody jedou víceméně furt, protože katastrofální sucho tady nemáme. Ale celou zimu, když se podíváte na produkci solárních elektráren, které jsou také výrazným producentem už dneska obnovitelné energie v Evropě, tak my bojujeme celou dobu s problémem, že v zimě ten solár prakticky nevyrábí. Třeba mi jeden kolega říkal, že teď si instaloval nějakých asi 6 kW na střechu a když je teda pěkný den a je poledne, takže mu to vyrábí něco přes 2 kW. Jakoby třetinu toho, co by to mělo vyrábět, to vyrábí teďka v zimě. Proč? Protože to sluníčko je nízko nad obzorem, svítí pod špatným úhlem a ještě svítí krátkou dobu. Ono v létě svítí 18 hodin nebo 18 hodin a teď vlastně méně. No, podle toho, který měsíc. Ale v létě je vysoko a svítí dlouho a v zimě je nízko a svítí krátce. Takže to je jakoby další problém, který je s tím spojený. No a hlavní problém je s tou větrnou energií, s těmi vrtulemi. Tam v tom vládovém článku jsou krásně ukázané i nějaké grafy, které já si potom Skypeu nepromítnu, ale je vidět, že když nefouká, takže to Německo má, jak vy jste správně říkal, velký problém. Ano. Takže oni to jakoby nemají kde brát. Takže si pojďme říct, že současná soustava je teda v takovém stavu, že když je zima, je větší odběr energie, topí se a nefouká vítr, takže má problém. Jestli má problém jako na té ledové vozovce, že občas klouže a ještě jede, anebo že už třeba by mohla padat do té škarpy, je to otázka potom opravdu technického výkladu a náhledu na věc. Ale jako normální člověk by si říkal, hele, jedeme po ledovce, dáme pozor, nebo pojďte, zastavíme se, nebo najdeme si někde pytlík s pískem nebo popelem, kdyby to moc klouzalo nebo něco podobného. Zatím ještě nějaké máme. Problém je ovšem v tom, že vlastně jak se vytěsňují ty
fosilní zdroje. Teď jako neříkám, že bych byl nějakým skalním příznivcem té fosilní energetiky, ale prostě popisuju ten technický jev. Ty fosilní zdroje vám jedou furt. I když nefouká vítr, ty vrtule prostě ne. Takhle je to daný. A když vítr nefouká a fosilních zdrojů je málo, tak ta energie prostě v některých obdobích není. A dokonce se nedá nahradit ani v zimě tou energií solární, protože to svítí málo. A teď si vemte, že Němci tedy v roce 22, za dva roky, oni budou zavírat veškeré jaderné elektrárny v celém Německu. Ano. Třeba v sousedním Bavorsku. No tak si představte, teď jako si říkáme, že teda Čepská, jo, protože Čepská já ji považuji za velmi, velmi solidní firmu, jakoby v tomhle tom, byť třeba v některých ohledech konzervativní, ale ona má jako za úkol ten konzervativismus, ona má prioritní úkol držet tu stabilitu té soustavy, tak Čepska to pomáhala ustát, Čepska to zvládla. No a teď si vemte, že by u nás zavřeli za dva roky Temelín a Dukovany. Se ptám, nebo jestli to poslouchá nějaký jako zeleněji uvažující, ale technicky fundovaný posluchač, nebo zeleně, spíš jako protijaderně, protože já to jádro považuji za zelený zdroj, víceméně, nebo za bezemisní určitě. Tak jako řekněte, čím by to teda Čepska za ty dva roky balancovala? To je ten hlavní problém. Jo? Není čím prostě, nemáte čím. A teď si vemte, že Němci zavřou ty jaderky a že ještě se má zavírat v celém tomhle tom regionu, který je částečně závislý na spotřebě fosilních paliv, na spotřebě uhlí. Včetně, prosím, toho zeleného Německa, kde to třeba kupují i některé české firmy, někteří čeští podnikatelé tam nakupují ty doly. Tak si představte, jako, že tady nebudou ty jaderné zdroje v Německu, nebudou ty uhelné, protože se zavřou prostě z ekologických důvodů a Němci potom volají po té zelené energii, tak čím jako ten blackout, čím tu prevenci blackoutu budeme provádět. Takže ten rozdíl, jako, o kterém jsme se bavili v tom telefonickém rozhovoru spolu a který teďka jako si dovolím interpretovat těm divákům, je, že jako mezi rokem současným, mezi zimou současnou a mezi zimou za dva roky je ten, že letošní zimu se bavíme tím, jestli jsme tam byli schopni včas přistavit během nějakých, ať už jsou to čtvrt hodiny nebo nanosekundy, to je jedno, ale během nějakého intervalu jsme tam byli schopni přistavit v podstatě rezervní výkony, aby ta soustava nespadla. A teď si představte, že jako za dva roky těch výkonů v soustavě bude méně. Ptám se tedy posluchačů, nebo ptám se řečnická otázka, třeba máme i před volbami, tak jako ta řečnická otázka, co se tam bude teda na té evropské úrovni, teď neříkám na té české, protože my jsme stále v přebytku a jsme schopni ostrovního provozu, ale co se tam jako na té Evropské unii potom bude přistavovat a jak ta evropská soustava bude vypadat, když se nepřistaví nic. Tak já jsem se pokusil ten problém trošku rozebrat šíře a já se omlouvám, asi jsem se moc rozpovídal, tak se prosím, ptejte dál. Ne, bylo to v pořádku. My jsme se právě dohadovali o tom a měli by to slyšet i naši posluchači. Co by to znamenal ten blackout pro nás, pro spotřebitele elektrické energie? To, že by nám nešlo skoro nic, to je jenom otázka v podstatě toho, jak dlouho by ten proud elektrický nešel. Ale vy jste taky řekl, že ty blackouty by mohly být déle trvající. No ale tady už by potom vystal velký sociální problém, protože si uvědomte, nebo myslím posluchači, že by třeba, kdyby ten blackout trval třeba 3-4 dny, tak si nenakoupíte žádnou potravinu. Přestane téct voda. Přestanete moci splachovat záchody. Pane Verane, je tomu tak při delší době blackoutu? Je tomu tak. Já teda zase, abych jako z toho našeho rozhovoru nedělal nějakou tragédii. Ne, to jsou fakta. Jsou to fakta, jo.
Já prostě, když budu mluvit příliš v technických jednotkách, tak, o tom, tak tomu ty posluchači přestanou rozumět. No a když bych říkal, co si o tom myslím občas nějakými jako příliš lidovými výrazy, tak by to možná některé z nich nebyly ve spisovné češtině a to si taky ve vašem rádiu nedovolím. Tak jako když si prostě vemete ten stav toho blackoutu nebo to takzvané bezproudí, tak když si se snad ptali jedné americké senátorky, co by teda dělala, kdyby v Americe byl ten blackout, a ona na to odpověděla, no to je jednoduchý, jako zalezla bych domů a pustila si televizi a počkala, až to přejde. Což je jako vynikající reference. Teď si představte, co všecko máme závislé na tom elektrickém proudu. A jak málo prvků máme přizpůsobených tomu, že ten proud nepůjde, buď to jednu hodinu, nebo jeden den, nebo jeden týden. Tohle jsou tak zhruba jakoby tři zásadní. Jako tu první chvilku po blackoutu vám jakoby víceméně všecko jasné. V městě se vám nějakým způsobem zablokují křižovatky. Je to údajně nějak nastavené, že vyjede pouze kritická infrastruktura, nicméně na těch křižovatkách, co budou zablokované, se vám každou chvíli někdo vybourá, takže jako jestli ta kritická infrastruktura vůbec někam dojede nebo nedojede, Bůh suď, ale je to rozhodně takový stav pro tu dopravu, jako je třeba současný stav covidu pro ministerstvo zdravotnictví. Ano. Tak si to srovnejte, jako jak by třeba vypadala ta doprava ve srovnání s preventivní lékařskou péčí. Je to podobný stav. No. Takže při tom blackoutu doporučuji teda všem, kdo mají někde možnost třeba vypadnout z té městské aglomerace, když by se čekalo, že bude dlouhodobější, tak počkejte někde první půl den až den, až si to na těch křižovatkách odbudou, pak někde seberte auto a snažte se vypadnout a někde to přečkat, kde máte potraviny a zdroj vody. Protože i když by třeba to město hlídali nějaké silové složky, armáda, policie nebo někdo takový, tak jako oni nebudou pouštět dovnitř, abyste rabovali, ale jako když jedete ven a nepřiděláváte jim práci, tak vás každý rád pustí. Takže tohle je takové doporučení. Tak co s těmi, co tam zůstanou, nebo co nemají kam jet, nebo co tam o někoho pečují? No tak on ten problém se neprojeví primárně v tom, že není proud, nebo že vám nejde ta televize, nebo že si nerozsvítíte žárovku, to ono si tu svíčku rozsvítíte. Ale ono se vám to projeví ve všech ostatních systémech. Ono se vám to projeví třeba v tom, že když máte rekonstruované topení a máte tam nějaké oběhové čerpadlo a nemáte vlastní zdroj na to oběhové čerpadlo, tak vám to netopí. Ono se vám to projeví na tom, že když máte tlakovou kanalizaci a nemáte zase tam tomu ten proud, ten tlak, no tak ten tlak se nekoná. Máte to i v tom, že když máte kanalizační jímky, tak ty mají kapacitu asi na 24 hodin, tak to jsou projektované. Takže proto se bavíme jako o těch do jednoho dne a nad jeden den, protože buď to po tom jednom dně se brodíte ve splaškách, když jste pod úrovní Vltavy, nebo ty splašky máte ve Vltavě a chodíte kolem nich a tam jako koukáte, že vlastně ty ryby dopadají podobným způsobem jako v té Bečvě potom. A to už je velký problém. My jsme se kdysi bavili o tom z energetiky, jak dlouhý by byl blackout vhodný, aby byl výchovný, tak jsme se shodli, že 2 až 3 dny, protože když by to bylo do jednoho dne, tak se toho tolik moc nestane. A když by to bylo přes ty 2 nebo 3 dny, tak z těch důvodů vlastně už by to bylo likvidační a už by mohlo docházet k velkým ztrátám, včetně na zdraví, na životech, na majetku určitě. Další prvek, který je třeba pozorován z amerických měst, když někdy v 60. městech byl blackout, tuším, že někde v Los Angeles nebo někde tam v těch končinách, tak lidé tam při měsíčním svitu tancovali na nábřeží. Když to dneska, nebo na ulicích, když to dneska se při blackoutech už běžně rabuje. Ano. Každý asociál si jde prostě v této době na nákup. A v podstatě je to nezvladatelné. A i když si třeba představíte, že jste závislí na tom, když si něco dojdete koupit do krámu a máte doma malé dítě, tak třeba já nebo vy nebo z řady našich posluchačů by tam přišli slušně,
a řekli, že tady nemohou zaplatit, protože nefungují platební karty, nefungují elektronické platební instrumenty, nemůže si ani vybrat z bankomatu, protože ten funguje taky, ale nějak by se jako dohod třeba s tím prodavačem, že to tam dojde zaplatit nebo nějakým takovýmhle způsobem, ale zase ve spektru té společnosti jsou takoví, kteří takovéto domluvy buď to schopni nejsou, nebo by se ani oni nepokoušeli. Takže rabování je dneska průvodním jevem každého blackoutu a je to vlastně pro některé méně sociální vrstvy, je to takový neplánovaný radostný nákup, když se děje pod tmě. Takže jako tyhle ty věci, prostě ostatní utility a tohle asociální chování je velký problém a nějak je nutno se s tím popasovat. Zase na druhé straně, když jsme se teda bavili o tomhle pořadu, asi se tam dostaneme v průběhu další diskuze, tak vy dneska s těmi lokálními obnovitelnými zdroji energie, tak vy se můžete dostat do stavu jakési minimalistické odolnosti. My tomu říkáme, nebo pan doktor Cílek, pan profesor Bárta, pan profesor Mařík, tyto pan profesor Pačes, tak tomu říkáme nějakým odborným slovem resilience, odolnost té civilizace. No a když si představíte, že už dneska máme ty technologie, kde na střechu paneláku si můžete dát ty soláry, do sklepa paneláku si taky můžete dát ty soláry, tak jako to město je odolné. A to je právě třeba i můj dlouhodobý rozpor, konkrétně protože jsem kandidoval v Praze na primátora, tak nikoli s pražskou energetikou obchodem, prosím, nebo s tou velkou pražskou energetikou, to je prostě normální dodavatel proudu, který ho nakupuje. Ale konkrétně s distribucí, konkrétně s jejím vedoucím panem inženýrem Hamplem, ale není to, abych tady někoho jmenoval nebo si vyřizoval nějaké odborné debaty přes tohle, ale ten problém technický je v tom, že když se podíváte na tu Prahu a na ta ostatní města třeba v Evropě, jo, nebo i na nějaká jiná naše města, ale naše jako hlavní město Praha má samostatnou energetiku, která je vlastněná z části Prahou a z části dokonce německou firmou a nebyli za 10 let schopni při vší zelených bonusech podpoře obnovitelných zdrojů energie, tak ten podíl těch obnovitelných zdrojů na našich střechách, když se přijdete podívat na to, jak to vypadá třeba v těch německých městech i u toho vlastníka německého a jak to vypadá v té Praze, to je prostě katastrofa. Jo, to je prostě nemožné, neskutečné, jo. Není to osobní spor s těmi kolegy, je to odborný spor, prostě takhle ta Praha vypadat nemůže a naše ostatní města taky ne. Ale pojďme se vrátit k tomu, jak tedy vypadá ta minimalistická odolnost. Vemte si, že tam máte v tom, co máte normálně v bytě. Máte tam ledničku a mrazák. Každé z toho žere dneska asi 60 W, nebo já nevím, kolik tam udávají a podle toho, jak velkou máte ledničku, jak úspornou. Pak tam máte jednu nebo dvě ledkové žárovky, jednu třeba na záchodě, jednu na chodbě. To žere 0,0 nic, to žere jednotky vatů. To není jakoby výrazný odběr. No a pak pokud tam máte nějaké komunikační médium, jako třeba počítač nebo televizi nebo něco, protože i o tom covidu se zjišťuje, že bylo důležité, aby byly nějaké informace, aby proudily nějaké informace, aspoň jednosměrně, tak ten počítač má taky nějaký odběr. Podle toho, jestli máte velký, malý, starý, nový, něco to žere, tak řádově třeba 100 W na jednu domácnost. No a když si představíte ten panelák, že jako tam chcete, aby minimalisticky teda tam chodily v každé domácnosti tyhle ty tři věci, přičemž ta komunikační je důležitá právě kvůli tomu, aby lidé se dozvídali, co se děje v tom blackoutu, jak se mají chovat, nebo když třeba chcete, představte si, že chcete odjet z Prahy někam a doleva je bouračka a doprava není. Tak kde se to dozvíte? Jo, zase prostě je potřeba ta komunikace k tomu a je potřeba, aby vám nevytekly potraviny, protože pak nemáte co jít. No tak přidáte třeba v tom baráku ještě k tomu nějaké společné věci, jako třeba to čerpadlo na plyn, jestli vám jde plyn, aby vám ten barák trošku topil. A z toho dostanete nějakou minimalistickou hodnotu, která je poměrně malá. To je svým způsobem bateriová instalace v jedné sklepní koji. Není to ani příliš drahé,
Není to ani příliš nějaké technicky náročné, jo, a prostě se to tam může dát. Akorát nedoporučujeme dávat ty baterky do obyváku nebo do takových, protože to občas může mít nějaké třeba chytit nebo mít nějaké výpady, ale jenom jako ve výjimečných případech. Ale v tom sklepě, když je to na správném místě, tak tam to patří, nebo v nějaký garáži. A když si dáte na střechu ten solár, no tak on mám aspoň nějakou tu minimalistickou energii vyrobí, která vám zbyde do těch baterek. Takže vlastně jakoby třeba ta politika, o které jsme se bavili v Praze, podle mého názoru teda naprosto neúnosná a nepřijatelná poslední 10 let, když by byla správně dělaná, tak vede k tomu, že když to máte na tom paneláku a když vám lehne ta soustava, takže jste schopni nějakého samozásobení. Říkají hasiči třeba, nechte si nějakou balenou vodu doma, nějaký konzervy a prostě něco takového a teďka kolik a na kolik dní a co máte dělat. A neříká ještě někdo, tak se snažte jako vyrobit si, být samostatní, soběstační, schopni si vyrobit nějaké minimalistické množství energie taky víceméně na několik dní nebo na dobu nějakého rozumného přežití. Myslíme, že třeba 3 dny by se ten blackout dával v té Evropě dohromady, jo, že bychom nepočítali, že jako celá Evropa lehne do tmy a bude tady nějaká situace podle Neffovy knížky Tma 2.0, nebo jak se to jmenovalo, tak je to přesně takovéto řešení. No a teďka, když se podíváme zase na to, že solární instalace v normálním evropském státě, což jsme probírali a můžeme se k tomu dostat buď to v další části debaty, anebo třeba v dotazech, tak ona se vyplatí asi tak za 7 let. Takže díky zase nevhodné tarifní politice ona se nám nevyplácí, což jsou zase ty distribuční společnosti, nebo v mnoha případech se nám nevyplácí, abych neříkal ne úplně vždycky, ale v těch domácích instalacích. A tohle je taky potřeba napravit. Takže jako jedna prevence proti tomu blackoutu je, co můžeme my dělat jako celospolečensky, nedělat třeba takové věci, jako dělají v Německu, jestli tady horem pádem zavřeme funkční jaderná zařízení a budeme místo toho někde dovážet ruský plyn anebo dovážet ze zahraničí nějakou energii, která je vyrobena z toho dovezeného ruského plynu, ale budeme si schopni vyrobit tu energii vlastní, což je ale To je spíš tak, jako co máme chtít po těch volbách. No a druhá věc, co máme chtít dělat sami, no tak podobně, jako říkají ti hasiči, kupte si tu balenou vodu a dejte si ji někde do špajzu, tak já říkám dobře, jo, když třeba za 2 roky víme, že mohou nastat takovéto nestability, nevíme, jestli nastanou nebo nenastanou, ale teď už vidíme a v novinách o tom píší, že to riziko, podobně jako s tou ledovkou toho klouzání tady je. Říkám, pojďme si to postavit na střechu, jo, a za druhé říkám, pojďme už nechat některých těch obstrukcí, které třeba nechci jakoby rozebírat technicky nebo tarifně, ale prostě tady existují. A když si srovnáme naše města s evropskými, tak ukázaná platí. Prostě jsou to obstrukce neevropského typu. Já jako odborník v energetice se liším akorát od nezávislého laického pozorovatele tím, že jsem schopný třeba říct, v čem ta tarifní politika v Praze je špatně. Jo, já jsem to schopen konkrétně popsat, ale když se budete podívat na ty sídliště nebo na ty vilové čtvrti kolem třeba Frankfurtu a kolem Prahy, tak ten katastrofální rozdíl je jasný každému z dálnice i z leteckého snímku. A takhle to prostě nejde, tak pojďme to nějak budovat nebo pojďme využít těch dotačních příležitostí, které tady jsou, ale pojďme jich prosím plnohodnotně využít. Ještě třetí téma pak asi bude ta komunitní energetika, tam teď ještě nechci zabíhat. Tak já se nejdřív vrátím k tomu blackoutu. Abyste vysvětlil posluchačům, jakým způsobem se během těch pár vteřin podařilo v podstatě tu energii elektrickou pro Evropu zachránit. Jak se to dělá, když hrozí blackout, asi tam výpadek někde? Oni nastartujou nějakou záložní elektrárnu, nebo jak to dělají? No, já to třeba přirovnám, on ten systém je složitější. Ono, vlastně ta celá evropská síť, když se v ní moc neblbne, tak ona je postavená
zhruba v té rychle automatické regulaci, kde vlastně nemusíte ještě nic přistavovat, tak ona umí výpadek zhruba 3000 MW, 3 temelínských bloků, dejme tomu. Což jako je na úrovni dvou velkých francouzských jaderných bloků. Takže když vypadnou dva takovéhle prvky, tak ta soustava to zvládne. Potom, když toho vypadne víc, je to o té rychlosti, tak musíte najíždět některé věci, které vám najíždějí pomaleji, protože i když třeba je to něco podobného, jako kdybyste si představili, že se vám rozjíždí parní lokomotiva, třeba když jsou to parní elektrárny, takže se vám rozjíždí po trati, tak i když má dostatek páry a je schopna třeba té rychlosti a je roztopená, tak ona se vám nerozjede hned. Ty bloky pojíždějí nahoru i dolů rychlostí několika megawattů za minutu třeba. Takže jako oni vám tam nedojedou. V tomhle tom smyslu jaderná elektrárna je v podstatě taky parní elektrárna, protože ona má sice to teplo, vyrábí jinak, ona má ten jaderný kotel, ona nemá ten uhelný, ale zase jako ona vaří vodu, v podstatě vyrábí páru a ta pára jde do té samé turbíny, jako je v té elektrárně uhelné nebo do velmi podobné. U nás třeba v Dukovanech a v jiných elektrárnách jsou to ty samé dvoustovkové turbíny, které byly kdysi vyráběny ve Škodovce. My máme unifikovaný blok víceméně v té soustavě v tomto smyslu. Takže je to potom o té rychlosti, jak rychle vlastně vy stihnete najet ty náhrady. No a v případě, že by třeba k nějakému bezvětří nebo k nějakému takovému stavu došlo rychleji, než vy to stihnete najet, no tak samozřejmě ta soustava začne mít nějaké deficity a ona se potom, pak to funguje víceméně jako domino efekt, pak se jako jedna věc se hroutí za druhou. Takže tam je spíš prevence toho, aby to fungovalo, než se to dostane k tomu domino efektu. Což je ten problém, který třeba včasnou reakcí těch centrálních dispečinků a včasným najetím některých náhradních zdrojů se v tomto případě podařilo dosáhnout. Já jdu ještě zítra, mám nějakou schůzku na ČEPSu právě, tam se jdu o tomhle s tom taky bavit a jako já jsem samozřejmě rád, když prostě naše republika nebo naši dispečeři, naši energetici byli schopni nějakým způsobem se na tomhle tom podílet, že celá ta Evropa nelehla. Je to určitě dobré. Tak teď se zase přejdeme na ty soláry. Já jsem jenom chtěl vidět, jakým způsobem, že to znamená zapojení náhradních zdrojů. Pane inženýre, já jsem někde ještě k těm náhradním zdrojům, jo? Mm-hmm. Takže jsme říkali, jeden kus najede automatem, jo? Ano. Druhý kus tam musíte už dělat nějaký manipulace, jo, nebo jako můžete třeba i odpojit část té sítě nějakým způsobem, nebo něco jako můžete dělat jak s těmi zdroji, tak s těmi vedeními, nebo můžete ten blackout lokalizovat. Tuším, že tady došlo na čas rozpadu té evropské sítě na dva segmenty. Zase nemám ještě o tom nějaké podrobné reference, ale myslím si, že úplná synchronicita tam nebyla, ale můžete s tím jakoby dělat takováhle kouzla. Ale zase ten problém je, když máte s čím kouzlit. Si představíte, že máte večírek, dojde vám guláš a donesete něco jiného, třeba rýži nebo rybu nebo něco, jo. Tak ještě nikdo nemá hlad. No ale když už nemáte ty zdroje, jo, když ty větrníky vám nepůjdou a nemáte jiný, tak už nemáte s čím kouzlit. Pak už je to jenom buď to o rozpadu soustavy, anebo o nějakém, co říkají tomu v Americe rolling blackout, že zahájíte taková opatření, že začnete vypínat po Praze čtvrti jednu za druhou, ale že jednu necháte vypnutou dvě hodiny a zapnete jinou. Takže i třeba takovýhle opatřeními, ale to se dělo v 60. letech, jako na to jsme zvyklí. Ale principiálně celá ta soustava je postavená na tom, že té energie je přebytek.
A my se teďka začínáme dostávat díky tomu, že je právě dost sycena těmi obnovitelnými zdroji. Tak když vítr nefouká, nebo naopak, když přijde bouřka, ty vrtule se sklopí, aby se nepolámaly, tak ten přebytek končí. Jo, když hodně fouká vítr, když hodně svítí sluníčko, tak my nevíme, co s tou energií v podstatě. Pak nám tady běhají přes naše území ty německo-rakouské přetoky. Ano, ano. No ale když vítr nefouká, jaderný elektrárny si zavřeme, uhelný odstavíme, tak jako kde ten proud vzít. Jo? To je právě ten problém roku 22 a na to navazující, že toto riziko, podobně jako třeba jsme věřili tomu, že lidi, jak dlouho jsme zvyklí, že děti chodí do školy? Od Marie Terezie, tak asi zhruba, že jo? Ano, ano. A že děti nebudou chodit do školy, čekal to někdo? No právě, vůbec ne. Že nebudete mít kam jít holiči, nebo že se zavřou všechny hospody? Nevím, jestli tohle někdy zákaz vycházení byl třeba jako za druhé světové války, ale jako, že by bylo takhle jako významné dlouhodobé zavření různých areálů, různých restaurací. Taky jsme to nečekali. A najednou to tady máme. Tak jako jenom prostě varuju před tím, že jako když za 2 roky nějakými nevhodnými opatřeními, včetně teda jakoby té nevhodné tarifní politiky některých mých kolegů, která nám neumožňuje ani nebo jakoby dost brání tomu, abychom si tady nějakým rozumným způsobem budovali protiváhu, no tak pak se můžeme velmi snadno dostat k tomu, že jako někdo nám bude tvrdit, že nedostatek proudu, že je naprostá samozřejmost, což jsme tady 50 let neměli. Pardon, já jsem jenom do toho skočil, tak pojďme k tomu. Ne, je to tak, protože v podstatě v tom článku, co jsem četl o tom blackoutu, tak tam taky varovali před tím, že se na to budeme muset po uzavření těch německých uhelných a jaderných elektráren, takže se budeme na to muset připravit, že ty blackouty můžou nastávat právě z toho důvodu, co jste říkal o tom vypínání částí Prahy. Že postupně by se museli vypínat některé části Evropy, aby se ten systém nezhroutil. A já už slyším teďka ty šílence zelené v Evropské komisi a v Evropském parlamentu, kteří budou říkat, no ale musíme se vracet ke kořenům, kdy ta elektrika tady taky nikdy nebyla, takže škodí přírodě. Jako jsem četl dneska, že nějaká ženská se tam rozčilovala, že musíme přestat chovat a zabíjet dobytek na potravu, protože se ty zvířata, že neviděla ještě prase, který by se smálo. Já pochybuju, že by viděla vůbec živý prase. Ale oni tam říkali taky, v tom článku psali, že Německo uvažuje jako záložní zdroj o výstavbě paroplynových elektráren. Proto taky Merklová a Němci odolávají tlaku Spojeným státům a prosazují Nord Stream 2, protože vědí, že by dostávali levný ruský plyn, který by byl neskutečně levnější než ten břidlicový tím frekováním. Takže co ty pane plynové elektrárny? Já když se to mělo dělat, ještě když jsem byl v zastupitelstvu, tak jsem dostal takovou studii, že oni ty paroplynové elektrárny, které se stavějí teda na kvůli chlazení na březích řek, tak že oni v podstatě vytvářejí v té oblasti mikroklima, které je velmi, ale velmi špatné. Je to pravda? No, já nejsem úplně skalní ekolog. To by bylo možná dobré se optat třeba pana doktora Šráma jako předsedy Komise pro životní prostředí Akademie věd nebo doktora Cílka nebo někoho takového. Já se posluchačům omlouvám, já umím jenom tu energetiku, ale pokud jde teda o to klima, když jste narazil na to, že je to bez chladících věží, no tak když byla třeba velká suchá, tak když měli takovéhle elektrárny na březích řek, tak je museli vypnout, protože by jinak v té řece uvařily ryby. Ano, přesně tak. Takže ze síťových důvodů, pokud to máte udělané takhle, tak je to, když jakoby dáte dohromady, spíš jsou to teda ty letní stavy, ale když dáte dohromady sucho a ještě bez větří, tak je to jako opravdu problém.
Ale, konkrétně k těm paroplynům. Ale to už se opakuje třeba i z minulých relací. Nebo já, jistě, já jenom jsem to jako připomínku. Já bych se chtěl vrátit k těm solárům teďka, protože nám utíká čas. Hodně se lidé ptají, ty solární panely, jestli vůbec je výhodné si to dát, když se říká, že za 7 let by se to mělo zaplatit. A já jsem zase někde čet, že za 5 let ty solární panely se musí vyměnit. Takže v podstatě to je ztrátová položka, nebo jak to vlastně je? Ne, když si nekoupíte nějaký vyložený šunt, tak se počítá opravdu doba použití 20 let. 20 let. Mírně to ztrácí výkon, ale opravdu mírně. Jo, ale počítá se s 20-letou investicí, která se prostě navrátí v první třetině toho investičního cyklu. Teďka záleží, jak to máte udělaný, protože já třeba řeknu základní cenové parametry. Ta 1 kW špičková, prostě kolik vám to vyrobí maximálně, když v plném osvětu, tak je stojí zhruba 25 tisíc korun. V rozumné technologii, prostě s rozumnýma střídačema, rozumně udělaná na nějakém menším domě. Když tam máte nějaké složité konstrukce nebo chcete k tomu přidávat baterky, tak je to samozřejmě dražší. A když to děláte v nějakém brownfieldu nebo to dáte víceméně na zem nebo na nějakou železnou konstrukci, tak je to zase levnější. To vám stojí 21 tisíc. Ta vám vyrobí za rok v našich podmínkách, když bude na rozumném místě, zase nesmíte to dávat někde na severní stranu nebo pod strom, protože tam vám toho moc nevyrobí, tak vám vyrobí zhruba 1000 kWh při našem osvětu, 1000 kWh, 1 MWh energie. Těch 1000 kWh, když se podíváte na fakturu, co máte za proud, tak za ty zaplatíte, když je průměrná cena třeba 1 kWh 3,50, tak za to byste zaplatili 3500 korun. No. A tím je daná návratnost, což při tomhle vzorečku vychází tuším 7 let a 2 měsíce nebo nějak takhle zhruba. Jo. Provozní náklady, jako třeba když si koupíte auto a chtěl byste šetřit za vlak nebo za něco jiného, tak do toho nalejete spoustu paliva. Tady ty provozní náklady jsou skutečně jednotky procent. A v podstatě, když se k tomu chcete chovat slušně, tak je to víceméně, že byste k tomu jednou nebo dvakrát do roka měl udělat nějakou revizi, že se na to někdo podívá, jestli jsou tam ty konektory skutečně zapojený a jestli vám to funguje. A případně, když je to nějaké zaprášené nebo špinavé, tak to nějakým způsobem vyčistit nebo umýt. Ale jiné provozní náklady s tím nejsou. To prostě leží na střeše a jako musíte to udržovat akorát v nějaké rozumné čistotě a musí se na to jít čas od času podívat někdo, jestli se vám tam nerozpojily konektory nebo jestli vám tam nevytejkají u střídačů nějaký kondenzátory a takové to drobnosti a jinak to jede furt. No tak. Ale problém je v tom, že tu energii vidí. Vám to takhle jako šetří pěkně za těch 7 let. Jenom v případě, když tu energii spotřebujete a když si to jakoby dáte místo toho, co koupíte ze sítě. No a teďka jsou dva problémy. Oba dva jsou trošku česká rarita tarifikace. První je v rodinném domě, to jsme asi brali už i minule, to symetrické, nesymetrické měření, kde vlastně z té jedné fotovoltaiky vy to musíte dát do 3 fází. Existují asynchronní střídače, ale ty jsou dražší a nejsou úplně typické a ne všude se montují. A nebo vám to namontujou, takže když si v jedné fázi zapnete nějaký elektrický topení nebo rychlovarnou konev nebo pračku a když vám do každé té fáze jde 1 kW, takže jakoby oni říkají, že vám dodají ještě do té jedné fáze ten druhý a ty další dva v těch dalších fázích vám jakoby ten systém celý vám to potupně vykoupí za potupné nebo špatné ceny obvyklé, ale prodej to sousedovi obratem za plnou cenu a nemusí se to pak vyrobit někde v Temelíně. A než nejde to, já vás přeruším prostě teďka, velice zásadní otázka. Nejde to, pane inženýre, udělat tak, že by se někdo si dal ten solár pro vlastní potřebu na střechu, a vůbec by se nepřipojil do toho
systému, aby nebyl okrádaný ČEZem, nebo těmi směrnými čísly, aby byl jenom pro sebe a nemusel nic už doplácet. To nejde. Víte, co smyslem té současné soustavy není se od nebo toho systému a i té evropské legislativy, které jsme podřízeni, ta evropská legislativa říká něco úplně jiného. Ta evropská legislativa neříká odpojujte se od sítí. Ta evropská legislativa říká, vy vlády národní musíte přikázat těm monopolistům, aby ty sítě otevřely, aby byste to mohl tomu sousedovi dodat. Toto podobně jako nám, oni jsou dvě věci. Jo. Mně se nelíbí, když se z toho vymyká potom nebo vylučuje ta druhá věc a řekne se jenom jedna. Ona, ta evropská legislativa, má samozřejmě pro zemi, která nějakým způsobem je nebo byla dlouhodobě závislá na tom fosilním palivu a ještě v tom jede dále. Jo, byť někdy trochu přespříliš, protože se to exportuje, tak jako je nahlížena negativně. Ale ona nám z druhé strany nařizuje, co máme dělat. Že máme otevírat ty soustavy, abychom si část té energie mohli vyrábět sami a se sousedy jí sdílet. A ta evropská legislativa, prosím, ta jedna direktiva o vnitřním trhu s elektřinou říká, že měla být implementována 1. ledna letošního roku. A ta druhá, která obsahuje ta společenství pro obnovitelné zdroje, má být implementována v pololetí letošního roku. A z druhé strany, když slyším od nějakých kolegů, nechci nikoho jmenovat, protože jako nechci říkat, že všichni, že jsou nějací konzervativní nebo ultrakonzervativní. A jsou i takové kruhy, kteří říkají, že tyto povinnosti Evropské unie se hádají, jestli je budeme implementovat v roce 25 nebo 26. A přitom ty blackouty nám hrozí od roku 22. Ano. Já bych teda upřímně řečeno, já bych možná i v tomhle tom u některých těch energetiků, pokud těm blackoutům dojde a pokud oni se takto brání prostě, tak bych tam jako hledal určitě společenskou zodpovědnost a nechci teda mluvit o té trestní, jo, protože mít prostě takovou zemi, kde jako se bude zavírat, v takový zemi žít nechci, ale taky nechci žít v takové zemi, kde někteří kolegové budou projevovat takovéto energetické tmářství, které se třeba bude projevovat i na střechách domů ve městě, ve kterém žije. To se mi nelíbí prostě. Takže jako je tady povinnost něco udělat. Podobně jako máme povinnost zavírat ty zdroje fosilní nebo je nějakým způsobem omezovat, tak tady máme zase danou druhou povinnost, jak máme zacházet s těmi soustavami a s komunitní energetikou a o tom se mlčí. Takže já bych rád, aby třeba i předvolebním tématem, jako pro ty soutěžící různé bloky a uskupení, právě bylo, jak budeme zacházet s tímhle s tím segmentem, jestli v tom následujícím volebním období tedy budeme mít uzavřené soustavy a třeba i na úrovni té Prahy z tohoto důvodu ve srovnání s německými městy, tak jako nepřijatelný nebo nesrovnatelný scénář, nebo nejenom německými. Já to Německo říkám jako příklad rakouskými klidně, jo, nebo jakýmikoliv jinými, holandskými třeba. Tak anebo teda, jestli budeme v podstatě v tomhle, jo, akceptovat tu politiku Evropské unie. Protože z té dekarbonizace dolů všeho tohodle, tak děláme politikum, děláme tam tábory lidu. Já nemám nic proti tomu, že kolegové si vylezou někde na bagr a tam proti tomu, proti něčemu protestují. Je to jejich svaté právo. Ale proč si ti samí kolegové třeba nepřijdou před budovu nějakého, buď to magistrátu, nebo nějaké monopolní městské společnosti a nejdou protestovat proti tomu, proč už dávno nemáme teda ty obnovitelné zdroje. Když na jedné straně lezeme na ten bagr a říkáme stopněte tu těžbu uhlí, tak kde to máme jinde vyrobit, než na těch střechách paneláků? Tohle to nelze, to jsou spojené nádoby, je to jako levá a pravá ruka. Takže pokud chceme něco nahradit, což je jako i třeba trošku doporučení těm zeleným, jakoby, no tak nejlíp v tom městě, kde je na to prostor, všude to takhle mají. Tak proč to takhle nemáme my? Proč se teda jenom živíme tím negativismem, tím protestem? Já tomu nerozumím.
A posloucháme pořád třeba nějaké zastaralé tarifní struktury, které, jak jsem říkal, třeba zrovna z toho měření jsou jenom u nás a v Portugalsku. A říkáme, že je to technicky správně dokonce. Tak já jako inženýr nebudu poslouchat ty kolegy, že je to technicky správně. Jo? Možná je to prostě evropská rarita. A aby byla tady provozována nějaká evropská rarita, která někomu škodí, to je taky další problém. No a další věc, kterou nemáme vyřešenou, když si ten panelák, když se rozhodnete třeba v tom SVJčku, že si dáte na střechu ten solár, tak taky zdaleka nemáte vyhráno. Protože ještě, přestože to zase ta evropská direktiva už přikazuje, vlastně a jsme povinni to takhle dělat, nebo jsme povinni to mít v té národní legislativě a podmínkách, tak zkuste si dát na ten panelák fotovoltaiku a do sklepa baterku, abyste teda přežili ten blackout. A zkuste si jít za těmi monopolními dodavateli, včetně distribucí, jak to máte udělat. Nemají na to ani návod. A vlastně jakoby já nevím, jak to mám nazvat, jestli protivenství nebo v protimluvu, s jejich současnými podmínkami my se snažíme s některými třeba pokročilejšími, dokonce i advokátními kancelářemi, který není to jenom technická věc, je to i právní záležitost, tak se snažíme vymýšlet taková řešení, jak vlastně tyhle ty současné tarifní podmínky víceméně obejít. A jak to třeba v tom paneláku moci udělat. Jo. Takže si vemte, že já jsem tady jako energetik v podstatě v ambivalentní situaci, kdy říkám, hele, dejte si to na střechu, jo, když by ten blackout přišel v tom paneláku, jako super, že jo, máte ji prázdnou, není to drahý, za 7 let se vám to zaplatí. Když si tam k tomu dáte baterky nějaký rozumný, tak možná za 10 let, jo, a jsou na to dotace, půjdou na to dotace, půjde do toho 500 000 000 korun. No a když potom přijdete na tu energetickou společnost, jak to máte zapojit, tak oni vám řeknou, že to nejde. Kde to žijeme, pro Boha? Jo, co je to za energetiky, tak jako nás ženou, pardon, že použiju ten výraz, jako prase lišatkama, jo, z jedné strany hrozí blackout a z druhé strany to nejde dát na střechu paneláku, tak nám tam potom některý ten manažer z té energetické společnosti bude točit klikou u generátoru, nebo nás bude učit na to, že bude teda ta energie na příděl, když to vyplo. Já tomu pořád nerozumím, proč ten technický pokrok není v té České republice možný, takže já bych prostě rád, aby tady byl. Takže když to shrnu, tak aby to bylo rozumný. Když si někdo dá na střechu s vlastní elektrárnu fotovoltaickou, aby ušetřil, tak v podstatě ho ty naši předpisy stejně nutí, aby on vyráběl elektřinu, kterou mu vykoupí za prkotinu, ale místo ní mu dávají stejný elektřinu za veliký peníze. Je to tak? No, máte jednu elektřinu, kterou si vyrábíte a druhou elektřinu, kterou dáte do soustavy. A musí mi tam dávat. A když to jako v té ruské pohádce prostě o těch vršcích a kořínících, jak jednou, já nevím, lišniška s vránou, nebo který to byly, jednou tam zasadili obilí a po druhý brambory a ten chytřejší chtěl vždycky ten vršek a ten hloupější pak volal, já chci ten spodek. Jo. Tak podobný to máte. Tu domácí energii máte jakoby levnou, nebo ji máte z té investice, z té fotovoltaiky. No a oni, když vám ty podmínky nastaví takovým způsobem, že vlastně z důvodu takzvané technické stability sítě, ta část té energie je levně té vaší, no a ten zbytek je vám draho dodán a ve skutečnosti jakoby to třífázové saldo je nulové a je ve váš prospěch. Takže normální člověk by si říkal, že když vyrábím 3 kW na střeše, takže si můžu zapnout rychlovarnou konev a k ní si třeba ještě pustit lux nebo něco podobného, a že furt jedu za své a že nemusím nic platit, jo, když to jenom podmínky České republiky říkají ne. Jenom Česká republika. To je neskutečné. Když se o tom bavíme s kolegy, teďka třeba už na ministerstvu, protože jsme zvedli tohle téma jako opravdu a třeba i pan náměstek ministra současný je v tom velmi osvícený, jo, to zase musím uznat, tak jako oni říkají, no jo, ale v tom Rakousku nebo v tom Německu, tam to mají udělané trochu jinak, tak říkáme dobře. No tak pojďme se o tom bavit technicky. A chcete mít pořádek v soustavě, tak řekněte, jestli chcete ty rakouské podmínky nebo ty německé podmínky, ale říkáte, že v Evropě to mají vyřešený, tak proč neustále v České republice máme propagovat podmínky, že to nemáme vyřešené? Proč? Jo?
co je to za lidi prostě, co je to za odborníky, co je to za technický pokrok, co je to za akceptaci vůbec toho, že jsme v této disciplíně v té Evropě. Máme si to dávat na střechy, dostáváme na to stovky miliard. A teď nám někdo bude říkat, že to technicky nejde, anebo vytváře taková pravidla, že se to technicky nevyplatí. To prostě není fér. Jo, to není energetik, takový to člověk, to je zpátečník. Ten inženýr by měl hledat, jak to přeci lze udělat. Jo, jak to udělat tak, aby těm lidem se to hodilo, aby se jim to vyplatilo a současně u toho, aby ta soustava svítila. A když máme inženýry, který vydrží ten blackout, třeba na tom ČEPSu, na Bohdalci, na centrálním dispečinku, tak proč nemáme v té distribuci ty inženýry, kteří by navrhli tak, aby to prosperovalo, tohle z toho? Protože to asi nechtějí, anebo... máme a nepustí je ke slovu. Protože asi nechtějí, anebo nesmějí. Já bych věřil, že to technicky by zvládli, ale někdo tomu brání a brání tomu velmi silná energetická lobby. No, tam máte problém v té silné lobby. Jako je otázka, co je to energetická lobby, ještě máme asi 2 minuty do pauzy, koukám. Ano, tak, ano. Za prvé, ona se trošku transformovala, protože už to není ta energetika z minulého režimu, ale už je to v podstatě, jak se to rozdělilo na tu silovou složku, tak ty dvě hlavní disciplíny jsou výběr poplatku za distribuční soustavu a druhý je v podstatě prodej, a někdy i třeba ten export ne zcela výhodný v mnoha případech té energie. Hmm. A teďka, když si vemete ale, že přicházejí dotace a že třeba, třeba ten ČES, jo, jak třeba se o něm mluví i nehezky, tak já v mnoha věcech ten ČES jako začínám vidět pozitivně. Protože ten ČES se třeba chce účastnit těch různých obnovitelných zdrojů v rámci takzvaného modernizačního fondu, který dovoluje reinvestici do emisních povolenek, tedy do nových investic. A některé ty aplikace toho ČESu, třeba ČES ESCO, tak oni budou taky potřebovat ty nové principy. Protože podobně, jako se vám to nevyplácí na tom baráku, a tak podobně některým těm jakoby výstavbovým a prodejním divizím toho ČESu, nebo součástí té ČES Group, jako konkrétně ESCO prodej a tyhle ty součásti, tak se to při této tarifní soustavě, jim se to nebude vyplácet taky. A ten ČES distribuce je pouze součástí toho ČES Group. Takže zrovna u toho ČESu, který má obojí, nebo vlastně všechny tři věci, jak tu klasickou výrobu energie, taky třeba ty energetické služby a výstavby různých takových těch jako smart city a prostě tohodle z toho, ale každopádně výstavbu investice a i tu distribuci, tak já si myslím, že to nebude tak dlouho trvat, kdy jako hlavně ten ČES distribuce třeba začne trošku měnit svoji pozici a začne poskytovat služby těmhle s těm i interně a i těm zákazníkům. No a pak už je to zase o jiných tarifech a o jiný politice, protože je to vlastně, jsou to do značné míry investice vlastní energetické skupiny, které jsou taky nové a které ta Evropská unie dotuje a zvýhodňuje. Takže tady vidím možnou cestu. Tady si myslím, že je jakoby otevřená cesta pokroku i té energetické lobby, protože podobně jako se ty podmínky transformují, tak vlastně pokud je ta energetická lobby, že chce poskytovat služby na úrovni 21. století a vydělávat, tak je to v pořádku. A pak, že jsou to nějací kolegové, kteří si myslí, že něco, co se nastavilo před 20 lety, takže tady bude dalších 10 let platit, tak buď by měli teda to doložit, že to platit opravdu bude, což asi v daných podmínkách už úplně možné není. A nebo by tedy měli od toho řízení vůbec, nebo od té lobby, jak vy říkáte, odejít, a předat to některým mladším, kteří jsou schopni to udělat. Nebo například i třeba jako v té Praze říct, jak teda tu Prahu nějakým způsobem z hlediska energetického mixu ozeleníme a nějaký třeba trošku akční plán, jak během 2 let získáme na nějakých sídlištích tu částečnou resilienci proti blackoutu. Tak, ale o tom si, pane Berane, o tom si budeme povídat po té přestávce už, ano? Zase znova. Protože ještě máme další téma, takže po přestávce a vyvážení, přátelé, můžete psát na pana inženýra Berana dotazy nebo i o 4 na 9 telefonovat přímo do vysílání na známý telefon studia Beta 731 720 756. A my si, pane Berane, dáme do 4 na 9 přestávku, ano?
Ano, děkuji a zdravím. Máme po přestávce a já volám pana inženýra Hinka Berana. Slyšíme se? Já vás zdravím, slyšíme se. Doufám, že i vy mě a zejména posluchači a děkuji za krásné písničky. Děkuji. A já vás taky zdravím ještě jednou, přeji dobrý večer. A my jsme se také bavili o jedné věci. Já jsem četl v tom článku o tom blackoutu, on to byl poměrně rozsáhlý článek, že právě díky tomu opatření, o kterém jste také vyhovořil v následujících 2 letech, takže bude méně elektřiny a tím pádem celkem logicky se bude zvedat její cena. A přitom chodí do schránek nabídky různých firem, že když přejdeme k ním, že budeme mít levnější elektřinu. Co si o tom teda myslet? Když všichni ty odborníci říkají, že bude méně elektřiny, tím pádem bude dražší a oni nabízejí lacinější, než no, která je třeba u ČEZu. No, za prvé je potřeba se podívat na tu fakturu, je na tu nabídku, co je to cena energie. Původním záměrem toho tržního prostředí bylo koleje a vlak. A vlastně se jakoby předpokládalo, že ten zákazník kvůli tomu, aby se mohlo na trhu soutěžit s tou energií, takže zaplatí nějaký rozumný poplatek za ty koleje. Hmm. Za ty soustavy. Když se dneska podíváte na tu strukturu, tak stále ta takzvaná silová elektřina stojí kolem koruny, dejme tomu. Teď se nehádám o desetníky prostě nebo o nějaké drobné trendy. A ten samotný servis k tomu stojí 2,50 Kč. Takže prosím, to použití těch soustav, jo, včetně nějakých přidaných položek k tomu, tak stojí 2,5× tolik, co nás stojí ten proud. Když se podíváme na tu fakturu dále, tak tam 49,5 Kč, což je zastropováno zákonem, jinak by to bylo dražší, tak stojí příspěvek na obnovitelné zdroje energie. To znamená v podstatě na ten solární boom. Ano. A teď si vemte, že někdo jakoby, jo, z této složky, kde máte 2,50, z toho bez 5 Kč 50 máte někam jako úplně mimo obor, někam na Kajmanské ostrovy. A někdo řekne, já vám dám 10%. Ale z čeho? Z těch Kajmanských ostrovů anebo z té silové elektřiny za korunu. Takže to je jakoby zásadní problém, který v tom je ta cenotvorba. Že to, z čeho dáváte tu jakoby slevu, takže je ta třetinová, dejme tomu, nebo minoritní část té vůbec celkové cenotvorby. Další problém jsou samozřejmě oscilace na tom trhu a tam vám jdou 2 trendy proti sobě. První je COVID, takže přestože už některé ty prvky nebo ty jevy, které jsme předpokládali, v souvislosti s blížícím se uzavíráním některých provozů, včetně těch německých jaderných, které zákonitě jsme ještě čekali, že začátkem loňského roku se očekával nějaký nárůst cen té elektřiny, tak teď si musíme uvědomit, že vlastně část té elektřiny se nekonzumuje. Tam máte taky jako problém, který mi přijde docela unfair, a za který se jako energetik stydím, že třeba z uzavřených škol nebo z uzavřených restaurací se vybírají stále poplatky za připojení. Takže vlastně jedni, kteří nemohou otevřít, tak na tom krachují a musí tohle to platit, když to druhým se pouze snižují zisky, ale zisky jsou furt. Já si jako nemyslím, že by měla ta energetika krachovat, ale takovýmhle způsobem vybírat do zisku mi nepřijde úplně férová záležitost. To je filozofická věc, jenom je potřeba na to upozornit. A takže v tom systému jakoby ta energie se vyrábí, on kdyby byl stabilní odběr nebo stejný odběr, tak by se zdražovala asi už postupně, no ale on ten odběr vám pokles jakoby v souvislosti s touhle s tou situací. Jo, podívejte se na horské hotely, podívejte se na vleky, ty taky žerou nějaký proud a nejedou. Takže to je prostě tohle. A samozřejmě k tomu marketingu, když se to dá koupit za levněji, no tak jako máte plný schránky kde čeho, ale podívejte se na to jakoby lépe do budoucna.
No a podle mě je opravdu podstatná ta změna, kterou my ještě tam můžeme predikovat nějaké trendy nebo co se stane. A nikdo vám neřekne, kolik bude ta elektřina stát po tom roce 2022. A že to budou ceny jiné, to jako s tím souhlasí všichni, že to nebudou ceny nižší, no, tak ještě jsem ten názor, že nižší budou, neslyšel. A v podstatě ty odhady se různí mezi o 30% víc až trojnásobek. To je tak jakoby to pásmo, kam se můžeme dostat. Je to samozřejmě v té silové složce energie, jo, abych byl zase férový k těm poplatkům, takže je to v té koruně, která tam je, tak když k tomu přičtu ty 2,50, pokud by se to neměnilo, tak se můžete dostat, když to bude o 30% ta koruna, tak je to z 3,50 na 3,80. Až teda, když by se to mělo na trojnásobek, tak místo až na 5,50 třeba. Jo? Takže tohle je prostě taková ta reálná cena. Takže když říkám trojnásobek, tak říkám jako ten krajní mez, tak říkám té silové elektřiny. Takže je to koruna, s kterou za ní platíme dneska, plus minus krát 3, tak 3 koruny a 2,50 k tomu, takže 5,50. Jo. To řeknu lidově, tak za bůra místo toho, co dneska máte, tak si myslím, že to budeme mít určitě o tom roce 2022. Dražší to asi nebude podle žádných zatím odhadů. No ovšem může to být buď to s občasnými blackouty, no a nebo taky ta elektřina stála trošku, nebo stojí trošku jiné peníze, když je jí nedostatek, tak ona stojí jakoby pořád o dva víc potom. Jo? Není to, že dvakrát tolik, ale třeba desetkrát tolik, nebo padesátkrát tolik, to vlastně jakoby je drahá. Potom. Právě já jsem tam taky četl, to je moje další otázka, že ta elektřina právě, že jí bude málo, takže se budou muset lidi naučit pořádně s tím šetřit. Já si pamatuju, jako malý kluk po, já nevím, v 50. letech, když jsem byl u dědy, tak děda seděl s babičkou po tmě. A já jsem říkal, proč si nerozsvítíte? A děda říkal, protože je elektrika drahá. A právě my jsme se naučili elektrikou plýtvat. Já to vidím mnohde, že jsou rozsvícené úřady, nikdo tam není a všechno svítí, topí všechno. Takže, ale i lidé nešetří ani doma elektrikou. Nedospějeme k tomu, že ta elektrika bude tak drahá, protože bude nedostatková, že se zase lidi budou muset naučit šetřit tak, jako to dělali ty moji prarodiče? No, já jestli si neodpustím jeden bonmo, tak dokonce ani Česká republika nebo Česká soustava nešetří elektrikou a 20% jí vyvážíme. Je to dáno pořád vlastně tou nadprodukcí toho fosilního segmentu. Ve skutečnosti pro vlastní potřebu bychom nepotřebovali už dneska, když by se část těch fosilních elektráren zavřela, tak bychom nepotřebovali 50% toho fosilního mixu, to je pro zelené, ale potřebovali bychom 20%. Mm-hmm. A když se bavíme tedy se zelenými, jo, tak nejlepší návod, kolegové, ekologičtí uvažující, není zavřít u nás všechny kotle. Nejlepší, největším, i kdyby se celé teplárenství přestavilo ne na plyn. Plyn je prosím polovička jenom těch emisí. Jo. Zemní plyn zhruba vůči jinému uhlí domácímu, tak vám dává ty emise CO2 na polovinu, ale nezbavuje vás jich. Ale kdyby se celé teplárenství postavilo na nějakém obnovitelném principu, já nevím jakém, třeba jaderné kotle nebo malé modulární reaktory, jak je kolega Wagner třeba prosazuje, tak je to méně, produkuje méně celý teplárenský segment, než produkuje export elektřiny. Takže pokud chcete v České republice demonstrovat za větší ekologizaci nebo za co největší podíl České republiky na snížení CO2 evropského světového, prosím, zarašme export elektřiny. To je největší producent, naprosto největší v těch číslech. A o tom se taky nemá. Takže to je dobré si jakoby v tomhle tom uvědomit, že je to tak. Já osobně považuji jadernou energetiku a výrobu elektřiny z jádra za vysoce ekologickou, na rozdíl od všech jiných,
a nechápu, proč ti zelení šílenci ekoteroristi se tady poutají k Temelínu a jsou proti jádru. Někteří ti novináři taky píšou, no jistě, ono se to píše, to vyrábí ekologicky, ale co ten odpad? Jaká je podle vás, pane inženýre, jaká je podle vás nejvíce ekologická energie, elektrická jako výroba? No, já bych to jako si nedovolil srovnávat vůbec jakoby nejvíce ekologická, protože když se dostanete k tomu jakoby k té vlastní ekologičnosti, tak ona, jakoby ta energetika, ekologie není žádná. V podstatě tam je jakoby opačné znamenko u toho, když se jmete vodní elektřinu, tak co to dělá s těmi koryty řek, co to dělá jakoby s tou faunou, s florou, stahy lososů a prostě takovéhle věci. Jo, když to postavíte zase někde na horách nebo na moři, tak to zabíjí ptáky. A říká se taky, že prostě ty vyšší vrtule, že už nějakým způsobem mění to klima, což... Ano, taky. Pane Berane, máme tady telefonát, tak pak se k tomu vrátíme, vezmeme telefonát našeho posluchače. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek z východní Čechy. Já vás moc zdravím i zdravím našeho hosta. A rád bych se paní Dina zeptal, jaký má názor na, jestli si myslím, že se tam, že to bylo loni, tak vlastně vyplula, myslím, že z ruského přístavu jako Murmansk, byl to vlastně akademik Lomonosov, byl to vlastně jako plovoucí elektrárna, ano. Elektrárna, která měla jako zásobovat potom, tak vlastně jsem přijde, který teda vlastně jako město právě pobřeží toho polárního kruhu. Takže chtěl jsem se ptát, jaký má na to jako názor, případně na jako perspektivu takový styl vlastně jako lodí. Děkuju a přeji hezký večer. Děkujeme, naschledanou. Ano, já jsem to četl taky, je to ohromná provoucí jaderná elektrárna, která by se měla zásobovat elektřinou ta severská ruská města. Tak co vy na to? No, co já na to? Myslím si, že je to velmi správný směr té energetiky. Ono obecně jakoby tohle patří do toho segmentu těch malých modulárních reaktorů. Jo? Nebo je to ten trend směrem k těm malým modulárním reaktorům, kde u toho modulu vlastně máte ta klasická, jakoby ta velká elektrárna třeba temelínského typu, no tak to se tam postaví, že jo, vyleje se z betonu a tam se to potom provozuje a pak jako když to skončí třeba po 50 letech, tak zase přemýšlíte, co s tím. Když to, ta filozofie tohodle třeba, že to dáte na nějakou loď, no a potom jako když vám to palivo vyhoří nebo potřebujete ho vyměnit nebo s tím něco dělat, no takže celou tu loď odvezete někde jinde a dáte tam novou loď. Takže to je jakoby ten trend. Problém teda, když se bavíme, nebo když se bavíme třeba s panem vládním zmocněncem Mílem, kterého si teda taky velmi vážím pro to, jak to vrátil do hry, tak problém je v tom, že tato zařízení sice někde fungují ve fázi různých prototypů, různé země, které jsou v tom vepředu, typicky Rusové a Američané, slibují, že něco takového bude. A nějaký produkt, který bychom si mohli koupit, nebo jeden tady vyzkoušet. Já zase, když skopíruju kolegu Wagnera, což jako si velmi rozumíme v tomhle tom, teď já spíš dělám tu systémovou, tu jadernou energetiku, tak když by to někde bylo na trhu, jo, tak říkáme, kupte to třeba do toho Temelína, protože tam bylo původně místo na 4 reaktory, jenom ať si to v té České republice osaháme. Když by to bylo už jakoby hotové jaderné zařízení. Zase, když se bavíme o cenách, tak kolik ročně vyhazujeme za ty obnovitelné zdroje, někde kolem 50 miliard, necelých 50 miliard. A nevím, kolik by stálo tohle zařízení, ale je to potřeba porovnat třeba i s tou cenou, jakou se tady vybírá poměrně nevybíravým způsobem u těch spotřebitelů na ty obnovitelné zdroje, tak by bylo dobré si to vyzkoušet. Problém je prostě, že my vlastně nevíme, co v té energetice máme dělat. Protože jako jediný zařízení, který máme na trhu, jsou ty staré bloky, teda tak, jak jsme na ně zvyklí. A my nevíme, jestli když je začneme stavit, tak jestli ještě budou takzvaně up to date, jestli to bude aktuální technologie, ta nejlepší, co je možná. A tu novou ještě nemáme.
Takže co teda říkám já, co je jako z mé hlavy, ale spousta kolegů s tím souhlasí, tak říkáme, pojďme to přirovnat k tomu, jako kdyby jsme měli stavět barák. A nevíme, jestli to bude teda nějaká cihlová stavba, anebo jestli to bude třeba nějaká nová dřevostavba, vemte, že je to v době, kdy se třeba tyhle ty dřevostavby nebo ty domy prostě z těch sendvičů, takže by se ještě vyvíjely a nevěděli bychom, jestli budou, ale věděli byste, že třeba za 10 let ten dům bude potřebovat. No tak my nemůžeme nic jiného udělat, než abychom nepromarnili ten čas a nedostali se do stavu, že nebudeme mít žádný zdroj, protože se nebudeme ho mít ani naplánovaný, namalovaný, podobně jako s tím barákem. Jo. Nebudete mít architektonický výkres, nebudete mít přípojky, nebudete mít stavební povolení, tak to prostě stavět nebudete. Jo. Budete čekat na dřevostavbu a když dřevostavba nebude, nepostavíte si nic. A takže podobné je to s tím jaderným reaktorem, nebo jaderným zdrojem, byť ty povolovací procesy jsou jako výrazně složitější než u nějakého rodinného domku. No tak říkáme dobře, tak pojďme teda stavět ten konzervativní, pojďme plánovat ten projekt. No a on se stejně nějakou dobu bude plánovat, třeba ještě 2 nebo 3 roky. No a my uvidíme. No tak když se tohle zařízení dostane na trh, tak kolik stojí, když to říkám cenově, už jsme myslím to jednou probírali v téhle relaci, ale kolik stojí třeba ten architektonický projekt a ta povolení vůči tomu baráku, dejme tomu 10% té ceny toho domu. Tak si pojďme přirovnat ten barák k tomu jadernému bloku, tam to bude třeba taky nějak tak. No tak přemýšlíme, že on bude stát 250 miliard, no tak 25 miliard do toho dáme. Je to zase polovina, co vyhazujeme na ty obnovitelné zdroje, zdůrazňuji. Polovina, jo. Kdyby jsme do toho dali jednu roční částku do tohohle z toho, místo některým těm nepřiměřeným ziskům, tak to máme z toho, co my platíme za ten proud víceméně. A pojďme si teda ten výkres jakoby zhotovit. No a když by přišlo něco nového, no tak hod, jsme prodělali 25 miliard a zahodíme ho. Ale máme jistotu, že když by nepřišlo to nové zboží na trh, takže ta Česká republika má furt tu energetickou samostatnost a že ji nestratí, což považuji za důležité. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Tady Jana, dobrý večer pánové, chtěla bych se k tomu vyjádřit jedné věci. Prosím pěkně, když se stavěl Temelín, tak vím, že ministr Greger, tehdy za ČSSD, dával jako k dobru, když se prostě kritizovalo, že to bude stát hodně peněz a tak dále, tak říkal, že až se dostaví teda Temelín, takže bude to obrovská výhoda pro české jako spotřebitele, že klesne cena za energii, vlastně, že to bude velmi zajímavé. Myslím si, že to bylo velmi zajímavé do té doby, než se s elektřinou začalo kšeftovat. A myslím si, další věc, když teda vy říkáte o těch ekolozích, že by si měli místo na Temelín vyšet na něco jiného, stačilo by, kdyby jsme my, nebo ti, kteří jsou k tomu teda jako povoláni, kdyby přestali energii vyvážet do zemí, jako je Německo, Rakousko, ti nejvíc křičeli proti Temelínu, všichni byli proti, dneska oni si dělají všude všechno ekologické, všechno odstavují a my jim dodáváme energii. Nechte ji pro nás, nebude potřeba nic dostavovat, bude popřípadě to, co vy říkáte, přemýšlet nad tím, aby se za minimální ztráty dostavilo něco, co by bylo opravdu nového, dostupného a bylo by to pro nás a ne, abychom zásobovali všechny kolem sebe a sami na to dopláceli. My jsme špatní hospodáři. V tomto tkví nevyvážejme, nechme energii tady a nepotřebujeme vůbec nic. Tak si myslím já. A takhle jsem slyšela, že to bude. Nevím, proč tomu tak není teď. Přeji hezký večer a děkuji za rozhovor. Dějte se hezky, naschle a poslouchejte odpověď v rádiu. No já vám moc děkuju za tohle. Já v podstatě s tím, co vy říkáte, souhlasím. Já to akorát můžu nějakým způsobem doplnit. Předně tedy to, co se bavíme o těch jaderných zařízení, tak to není vlastně nějaká dostavba, že bychom si to stavili na export nebo že bychom to chtěli přidat. A ta dukovanská elektrárna, oni v podstatě, když by se Evropská unie špatně vyspala, lépe řečeno, když by v tom Bruselu seděli jenom ti Němci a jiní takovýto podobní a neseděli tam ty Francouzi, kteří mají celou bilanci postavenou na jádře,
tak ty Dukovany nám zavřou v roce 25. Že už jakoby ta elektrárna sloužit nebude. My počítáme středové scénáře někdy do toho roku 35, ale taky jakoby úplně jistý to být nemůže. Jo? Takže je potřeba, prostě když máte zařízení, které třeba by i technologicky vydrželo déle a ta Unie vám ho z nějakých důvodů zavře nebo vám ho znepříjemní, když si vemte, že máte auto, který by vám jezdilo ještě 10 let a oni řeknou, že nesmí někde na ulici nebo do města, tak takhle to může skončit v Unii s těmi Dukovany velmi rychle. Tak my musíme mít za ten odpadnouší výkon nějakou náhradu. Jinak, co se týče toho Temelína, tak prosím, jaderná elektrárna je velmi drahý investiční celé, ale variabilní náklady jsou zhruba kolem 20 haléřů za 1 kilovatovou hodinu. Takže ty jsou až jakoby směšně nízké. A je to stabilní dlouhodobý zdroj, který vám v podstatě s výjimkou nějakých výpadků, který když je doladěná, tak je relativně málo, a s výjimkou výměny paliva a pravidelné údržby, tak vám z 8760 hodin do roka jede zhruba 8000 a jede vám furt. Takže je to taky nesmírně spolehlivý zdroj, který jede dlouhodobě a není závislý na počasí. Jinak co se týče té levnosti, nebo nelevnosti elektřiny a kšeftování nebo nekšeftování. To, co nám zdražuje energie v České republice, paradoxně není kšeftování s energií. To kšeftování s energií je levné, protože jí nebo bylo, jo, a do toho roku 2022 jí asi bude v té Evropě neustále přebytek. A ta samotná energie stojí korunu. Ta pravidla jsou udělaná tak, že ten vývozce energie neplatí ani příspěvek na obnovitelné zdroje, což si interpretujte dvojím způsobem. Buď si to interpretujte tak, že my těm Němcům a Rakušákům vyvážíme jadernou a uhelnou energii. No a nebo si to interpretujte tak, že tady všecko zaplatí spotřebitel a oni to dostanou levně. Každopádně ta cena té levnosti, kterou platí spotřebitel, je těch bez pěti, bez půl haléře, 50 haléřů. Takže jakoby za korunu stojí ta energie, za tuhle cenu se i vyváží bez síťových poplatků a bez toho, aby třeba ten exportér byl povinen k tomu dokoupit část taky toho solárního boomu nebo část toho obnovitelného mixu, toho nemusí. A tím mechanismem, že se to přidalo vlastně k provozu sítí, tak to zaplatí ten lokální zákazník. A zrovna tak ten lokální zákazník zaplatí ještě stabilitu celé soustavy, která je exportuje, včetně stability toho exportu. Takže ta elektřina na kšeft, ono to funguje naopak. Ten kšeft, já se kolikrát hádám s kolegy o definici, co je to za dumping, jestli je to za dumpingové ceny nebo za jiné. Oni říkají, že někdo na tom třeba ještě vydělává, jo, ale rozhodně je to v těchhle z těch polohách, že vy za to samý toho Temelína zaplatíte doma 3,50 a když to vyveze někdo třeba přes burzu nebo ten ČES, tak ten zahraniční zájemce za to zaplatí korunu. Že to není daný tím kšeftem, to je prostě daný nastavením, částečně evropským nastavením podmínek, a do takhle brutální polohy je to nastavením lokálních podmínek v České republice. Tak jasně, zase to platíme všechno my. Dám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Asi před rokem jsem viděla prezentaci ekologického domu, kde majitel seznamoval s výhodami fotovoltaické energie, která mu slouží pro všechnu spotřebu a přebytek už se dá ukládat. Proč naše markety nemají krytá venkovní parkoviště na střechách s voltaiky, které jsou v zahraničí vidět? Plnili by dvě funkce. Chránili by parkoviště, a teď se mi to ztratilo, momentiček, a ještě by plnili další funkci, výrobu elektřiny. Nemají to v rukách stavební úřady, ptá se paní Jana. Ne, tohle nemají stavební úřady. To bych řekl, že jako z majoritní části, a zase nechci to všecko jako házet na hlavu úplně, jako by těm provozovatelům sítí, teda svým tou ČEPSu, který se stará o tu velkou soustavu. Ale problém je, jako kdy se vám to rentuje a kdy se vám to nerentuje.
Zásadní problém vůbec toho je, že řada marketů byla postavena v době, kdy energie se v podstatě válela za levné ceny kdekoliv na ulici. Ale to nevidíte jenom na těch marketech, to vidíte třeba i na různých kancelářských budovách, kde taky to stavěli z těch nejlevnějších materiálů a pak se jako elektřina, včetně tepla, trochu zdražila. Trošku přišly nějaké evropské směrnice a teďka jako ono už to není tak lukrativní počinek, jako v době, kdy ty markety byly stavěné. Když se podíváte na ten market, tak když to přeženu, tak spousta těch marketů je nějaká plechová bouda v podstatě, kde má nějaké jako betonové nebo železné štangle a nosníky. Na tom je nějaký vlnitý plech, na tom vlnitém plechu máte položený kus izolace a to je celý. Takže ty stavby sami o sobě ekologické nejsou. Není ekologizován ani jejich provoz, protože když tam máte otevřené mrazáky a z druhé strany topení, no tak tam jako teďka v zimním období tam topíte, chladíte proti sobě, nevíte, čí vlastně jste. A zase ty náklady ještě nejsou takové, tak on vám to třeba, zejména v České republice, vám to ten vlastník toho marketu promítne do ceny. Když se zase projedete v tom sousedním Německu, tak tam už vedle řady těch marketů vidíte, že je tam takovýho jako cosi, nějaká kogenerační jednotka nebo něco. Ty fotovoltaiky už tam mají taky. A ten market má vlastní energetické hospodářství. Takže je to zase nějaké pojetí jiné. No a samozřejmě, když chcete, aby ty markety to dělaly, tak jim to nějak musíte promítnout třeba i do těch tarifů, nebo musí to být pro ně nějakým způsobem výhodné. Musí se jim to rentovat, protože oni se jako na to nějakým způsobem vykašlou. Takže oni jako vždycky, když chcete v energetice něco měnit, tak jakoby ty způsoby jsou dva. Jednak to musíte nějakým způsobem jakoby nařídit nebo propagovat, což do jisté míry ta evropská legislativa na to přitvrzuje. A z druhé strany to musíte mít nějakým způsobem výhodné. A včetně toho, že je to výhodné, že když máte třeba přebytek v tom marketu, takže to můžete sdílet v rámci řetězce. Představte si jakýkoliv řetězec v České republice, který si postaví ty fotovoltaiky, víceméně vyrábí to tam zadarmo, nebo no, už tam má jednou nainvestované, prostě už mu to nic nestojí. A teď si třeba představte, že na jednom Makro třeba, jo, to má, nebo IKEA, jak jsou tady ty dva prodejní takové ty areály v Praze, tak spousta těch provozoven má na jednom i na druhém konci Prahy obchodní dům. Evropská unie říká energetické komunity sdílet. Podívejte se na ty tarify. Oni si to nenazdílejí ani mezi sebou. Ono se jim to prostě nevyplatí. Takže je to nejenom o té osvětě. A ten obnovitelný zdroj, když si ho chcete, jak jste říkala, provozovat v podstatě izolovanou energetickou soustavu, tak je to poměrně drahý. Jo, tak tam musíte mít hodně silné baterky a zřejmě i na pár dnů v roce, když se jako pár dnů nevydaří, třeba teďka kolem Vánoc a je pod mrakem, tak i nějaký diesel generátor nebo něco takového, nebo musíte teda hodně spořit s tou spotřebou elektřiny, protože i když máte baterky udělané jakoby třeba na to léto nebo na rozumný den víceméně jednodenní, takže předpokládáte, že když vám v poledne svítí, takže si schováte tu energii na týden, tak když vám 3 dny za sebou třeba jenom, nebo týden za sebou se stane, i podívejte se na to počasí teďka, jak často je hezky v tom lednu nebo v tom únoru. A když vám 3 dny za sebou nezasvítí vůbec nic, tak ty baterky se vám nedobijou a vybijou se, když je máte dimenzovaný na jeden den, tak vybijou se hned na první den. Takže musíte tam mít ty baterky buď to na 3 dny, které jsou pak neúměrně drahé. A taky je to zařízení, které nemá neomezenou životnost. No a nebo to musíte ještě doplnit něčím jiným. Že to je příliš drahé. No a nejlepší je opravdu mezi sebou si to nějakým způsobem nazdílet, zvýhodnit a používat ty soustavy, které jsou dostatečně průchodné na to, abyste si to třeba mohla nazdílet mezi těmi markety nebo třeba mezi nějakými provozovnami, paneláky prostě.
Já občas říkám třeba i mezi farnostmi a židovskými obcemi, jo? Proč ne, když si dáte na kostel nebo na barák nebo na synagogu, když si tam dáte tu fotovoltaiku, tak proč by si to nemohli po té republice sdílet? Když jeden nemá, jako on to půjčí druhýmu. Ta Evropská unie o tom praví jako v podstatě o nařízení, nebo není to teda direktiva jako o něčem, co my musíme implementovat a ten současný systém tomu neodpovídá. Máme tady další telefonát. No tak, já se ještě vrátím jednou, nerada bych vám skákala, byla obsažná, ale chci vám říct jednu věc. Když jste odpovídal na moje otázky, tak jsem byla zaražena tím, že všecko, co začínalo, musíme, protože by nám Evropská unie udělala to, protože proto by nám Evropská udělala to, Evropská unie začíná, nebo z tohoto je patrno, že ať uděláme cokoliv, i kdyby to bylo dobré, tak Evropská unie nám neustále diktuje. Prosím vás, zvedněme záda, zvedněme hlavy, když je to proti našim zájmům, tak proč to děláme pro Boha? Proč někomu necháváme elektřinu, kteří si tam, když pojedete po Německu, tak se podívejte, jak to tam vypadá. Oni si udrží kraj, oni dělají všechno a my tady na to děláme a ničíme si naše životní prostředí. A když mluvíte ještě teď po těch marketech, rostou jak houby po dešti, prosím pěkně, i teď. Není to ty plechový lídy a podobně. Rostou teď. Je jich zbytečně moc. A dnes už to má v rukou opravdu jako stavební úřad. Pokud chcete postavit, tak to postavíte za těchto podmínek. Že budete ve ztrátě, tak tu nebuďte, je vás dost. Konkurence je velká. Takhle se to musí stavit. A ne, že jim budeme podporovat tak, jak s voltajkama. Proč máme pořád doplácet na to, že někdo na nás vydělává? Ty supermarkety vydělávají nekřesťanské peníze a odváží to ven, tak ať zde zainvestují, když tady chtějí být. Neříkejte mi takové věci, to mě pobouřilo. Pěkný večer. Neschledanou, tak já bych, paní Jano, vám řekl jenom na tu vaši otázku zásadní. Proč posloucháme Evropskou unii? Protože jsme tam v roce 2004 vstoupili na základě referenda a protože jsme museli podepsat Lisabonskou smlouvu. A podpisem, zaprvé nejdřív to byla Maastrichtská a potom hlavně Lisabonské smlouvy, tak jsme tím podpisem jsme v podstatě věnovali celé Českou republiku Evropské unii. My jsme pouze kolonií. A jediné, co z toho vyplývá, je vystoupení z Evropské unie. Ale když se podíváte na, já vím, že cinknuté, ale na ty průzkumy, tak stále méně lidí je proto, abychom z té Evropské unie vystoupili. Kdyby se i nakrásně to referendum bez jakýchkoliv omezení prosadilo ve sněmovně a v senátu, což teda je naprosto vyloučené, tak se obávám, že kdyby se toto referendum o vystoupení z Evropské unie konalo, takže by stejně většina lidí byla proti tomu vystoupení. A je to proto, že od dob před 10 lety pomřelo už hrozně moc starších lidí, kteří umějí a uměli analyticky myslet a nastupují ti mladí, kteří mají vymytý mozky. Ale kromě toho, že bychom vystoupili z Evropské unie, tak s tou Lisabonskou smlouvou nemůžeme nic udělat a každopádně budeme stále a více kolonií, až se z té kolonie staneme pouze, a jestliže se nebudeme bránit tomu velkému resetu, gubernií. Bez jakékoliv vlastní státnosti, bez parlamentu, bez soudnictví budeme tady mít jenom gubernátora a všechno nám bude diktovat Brusel. Tak já se omlouvám, pane Berane, že jsem na to reagoval, na paní Janu, ale teď je to na vás. No v pořádku, já to řeknu jako energetik. Takže já samozřejmě, ať mám názor na Evropskou unii jakýkoliv, jo, má spousty pozitiv, má také spousty negativ, v mém oboru je to hodně vidět, tak předpokládám jakoby středový scénář, že z té Evropské unie v daný moment nevystoupíme a do roku 2022, kdy nás čekají teda ty třeba možná nemilé energetické události evropského typu, tak už vůbec ne. Druhá věc pak, že jsou to události technického typu,
tak my bychom, i kdybychom z té Evropské unie vystoupili, tak stejně tu propojenost vedení nezrušíme. Je to něco podobného, jako třeba když pobaltské republiky protestují třeba proti jakékoliv energetické politice nebo zavádějí, ale jsou jejich stabilita systému a dokonce u některých jejich vlastní dodávky, aby vůbec svítily, tak jsou závislé na systému jakoby jak zdrojů, tak i vedení Ruské federace, protože tam jako bývalého Sovětského svazu vede okruh a prostě nic s tím neudělají. Jo? Nejde to. Ale ta Česká republika je na tom trošku jinak než to Pobaltí. My jsme teda energeticky soběstační, když bychom chtěli. No, pojďme k meritu věci. Jo. Vycházím z toho, podobně jako třeba, když byl za minulého režimu Svaz mládeže, tak jako nakonec ten Svaz mládeže, když jste to hodně nazvali, tak se dal využít třeba k pořádání večírku, kde se recitovali prokletí básníci francouzští. Akorát se to muselo dobře nazvat. A on jako podobným způsobem mě to hodně ten Brusel připomíná. Takže jako by v tom Bruselu máme tři prvky. Jsou tam prvky, které nám mohou pomoct. Jako třeba dotace té komunitní energetiky a rozhodně ty obstrukce a ty obstruktivní tarify. Jo, že se to u nás nevyplatí a jinde v Evropě ne. Tak jako vymýšlí to Evropská unie z Bruselu, když je to všude v Evropě jinak, nebo vymýšlí to Český energetický regulační úřad s českými distributory. Tam se, jo, na takovéto drobnosti. Solární barony, takzvané, ten solární boom, kdo to vymyslel? Lžou nám, že to přišlo v Bruselu. Jo? Lžou nám ty politické garnitury, které to tady tímto způsobem zavedly, že tohle přišlo z Bruselu. Jako takovýmhle způsobem si rozkrást energetiku nebo zdražit energii, to nám ten Brusel přeci nikdy nenařídil. Jo? A je tady jako spousta, kdo nám nařídil, prosím, abychom pokračovali v produkci, v nadprodukci fosilní energie a vyváželi ji do Německa. Nařídil nám to někdo v tom Bruselu? Nenařídil. Tak jako v tomhle tom smyslu, jako když si neumíme udělat pořádek ve vlastní zemi, ve strategickém oboru, tak těžko říkat jenom, že bychom to vyřešili nebo nevyřešili v rámci nějakého unijního celku. Já jako sám vím, že jsou věci, které třeba, když bychom je jednali jednotně jako Česká republika s nějakou konzistentní politikou, takže u toho Bruselu dosáhneme svého. Dá se to, jako v mnoha případech se to dá, takže já to neberu, že bych se odvolával na moudří Brusel, protože jako spousta těch opatření, která nám destruují tu energetiku, jako například ten export a pokračování fosilní energie, vysoké poplatky, solární baroni, všecko tohle, tak není z bruselské hlavy, prosím. To je z nějaké deformované české hlavy, které nám tady pořád buď to vládnou, nebo tahají za nitky, ale děje se to tady takovýmhle způsobem. Tak pojďme si dát dohromady nějakou jako národní konzistentní energetickou politiku. No a já jsem třeba doporučoval, což v podstatě je v souladu s tím, co třeba dělají ti naši kolegové z té jaderné sekce, tak jsem říkal, dobře, ale chcete po nás něco, chcete po nás třeba snížení emisí CO2, tak jsem říkal, nedávejte ten závazek do Bruselu na jakýkoliv rok, jo? Nedávejte to třeba na rok 38 nebo 39, to nebavme se o těch letech, ale bavme se, že to uděláme, až budeme mít dostavenou náhradu Dukovan. Tak pak jsme toho schopni. A jinak, ať nám v tom Bruselu řeknou, čím teda jako bychom si tady měli v té České republice svítit. No a je potřeba s tím Bruselem jednat takhle. Nedat se. Jo. Protože jako pakliže máme jednu garnituru, která v tom Bruselu si to dojednat neumí, nebo ustupuje, nebo třeba i dělá nějaké pro nás nevýhodné věci, no a druhou, která tady, jakmile je možno zavést nějaký nový poplatek nebo něco, tak hnedka to začne organizovat. Jo, a začne to organizovat způsobem jiným, než jak je to myšleno. Teď se podívejte na tu Prahu. Jo, 2000 MW tady postavíme. V Praze jich máme asi 20 nebo 30.
jakoby do 2%, a že je tady 15% obyvatelstva. A jako v té Praze akorát vybíráme na to zase kolegové z distribuční soustavy, abychom to platili těm solárním instalacím někde na polích místo, aby jsme si to dali na paneláky. To nepřišlo z Bruselu. To si děláme v České republice sami a myslím si, že k tomu slouží takováhle osvěta technické inteligence, aby ty lidi pochopili, co mají chtít. Jo. Nebo pracovní chudoba. Proč tady máme poplatky drahé za všecko? Když jsme chudší země, tak by se dalo předpokládat podobně jako v autech a v něčem jiném, že třeba nebudeme mít ty nejdražší modely a ty nejdražší skupiny služeb a že budeme čerpat ty levnější. Je to proto, že nám tady takovými to umělými způsoby předražují ty existující a pak se vyváží 300 miliard z téhle země ven. To jsou jako poměrně velký peníze. To je na 4členovou rodinu 10 000 čistého platu. Ty dámy by nemusely mít druhý úvazek a chodit někde uklízet, kdyby se tohle nevyváželo. A je to opět několik regulačních autorit, ale ne bruselských. Nařídil nám někdy, prosím, Brusel, abychom tady měli dražší poplatky než v Evropě za bankovnictví, za energetiku, za kde co. A nebo to dělá několik regulačních úřadů, český, bez vlivu toho Bruselu. Možná pod vlivem některých monopolních společností, které tím dosahují vyšší zisku. Tohle nám, prosím, nedělá Brusel. Takže pojďme být evropští tam, kde se nám to hodí, no a pojďme proti té Evropské unii protestovat jenom v případech, že nám to něco destruuje anebo zavírá. A mým oboru solární barony určitě nenařídil Brusel. Export fosilní energie za nevýhodné ceny s ekologickými dopady taky nenařídil Brusel. A to, že v Praze a v dalších městech nemáme žádný soláry na střechách, tak tyhle ty podmínky distribučních soustav taky nepřišly v Bruselu. Jo, takže jenom pojďme jako být trošku sebekritičtí, ale tím neříkám, že před Bruselem se musíme klanit. V žádném případě. Ano, máte pravdu. Brusel sice nařídil před časem přidávat biosložky z řepky do motorové nafty, ale ono už to skončilo. A protože z toho měl náš pan premiér veliký kšeft, tak si to v parlamentu prosadil, i když už to nevyžaduje Brusel, protože zjistili, že to je kravina, tak u nás ta řepka, ten boom, existuje pořád a vesele se to cpe do ty nafty, i když se ví, že to škodí dieselovým motorům. A taky to už Brusel nepožadoval, odstoupil od toho. Je to tak. A já tady mám SMSku, která posluchače Zdenka, která v podstatě na to reaguje. Vážený pane Kapale, zdravím vás i vašeho hosta ve studiu. Odpověď na současné téma je jednoduché. Vy prostě nesmíte být soběstačný. Ať jde o elektřinu, vodu, topení, dopravu a tak dále. Takže platit a platit, to je, oč tu běží. S pozdravem, posluchač Zdeněk. Přesně tak. My platíme nejvyšší poplatky, jak jste říkal, bankovní. Máme třetinové mzdy a důchody než v Německu. U důchodu je to ještě větší rozdíl. A dělají to naši úředníci. Částečně nám nařizuje Brusel něco, třeba o potravinách a tak dále, ale částečně to dělají opravdu naši, řekl bych, zrádní a zaprodaní, skorumpovaní úředníci a politici. No. Já se k tomu vyjádřím, já se některých těch úředníků zastanu, protože zase i profesně, ku podivu, pane redaktore, přicházím do styku s úředníkama, který jsou slušný. Jo, neříkám, že jsou to všichni. A já neříkám, že jsou špatní všichni. Znám i takový, který jsou slušní a který se v tomhle oboru snaží. Jo? Je to třeba někteří z Ministerstva průmyslu a obchodu, abych konkrétně jmenoval, někteří třeba kolem Státního fondu životního prostředí, ale jako spousta dalších a prostě slušní jsou. Takže já bych zase těchhle z těch i mých kolegů, jsou to třeba někteří kamarádi, kterých si vážím, tak já bych se jako jich zastal. A myslím si, že jako ne všichni úředníci jsou hloupí a ne všichni jsou skorumpovaní, ale samozřejmě takových to v tom státě taky spousta existuje. No a co se týče jakoby těch krizových tří třeba komodit, o kterých se bavíme, potraviny, pitná voda a energie, tak za 20 let opravdu působení Evropské unie
a současně působení různých řepkových, kukuřičných i jiných monokultur, tak my jsme přišli o potravinovou soběstačnost, kterou jsme předtím měli 1500 let. Jako což je docela, jako když si vezmete, že 1500 let tady něco stálo a někdo to zboural, tak mě to jako filozoficky trošku připomíná kulturní revoluci v Číně, kde tam odstřelovali nějaký starý kláštery, jo? Jako že teď teda máme novou dobu, nějakou divnou. Ale o co třeba se my, nebo jako ta slušnější parta v té energetice, včetně těch slušných úředníků, tak o co se pokoušíme, tak o to, abychom o tu energetickou soběstačnost vůbec nepřišli. Jakoby, což v tomhle prostředí, kde z jedné strany máte jako spousty profesních lobby, kteří třeba, jsem říkal, v tom hlavním městě prostě se 10 let na těch střechách nic nepostavilo pořádného. A nebo tam máte i ty tlaky z Evropské unie a tlaky ideologické a i třeba tlaky ze sousedního státu, kteří jako víceméně by ty podmínky, že se bude za lacino ta fosilní energie vyvážet od nás, tak oni s tím v tom Německu víceméně počítají, protože bez toho by to jádro asi zavřít nemohli pořádně, nebo Bavorsku aspoň ne. Tak jako snažíme se třeba bojovat neustále za udržení té soběstačnosti České republiky. Jako o čem to je? Jo, je to v podstatě, když jdeme do toho nízkoemisního mixu, tak to není úplně zavřít uhlí a plyn, ale jako opravdu asi, když bychom udělali nějaké referendum, no tak kdo chce pokračovat v exportu, tak tam asi nebudou ani uhlíři možná některý, kteří by v tom chtěli pokračovat. Jako myslím zaměstnanci, nemyslím jiné. No a že chceme pokračovat jakoby v tom jaderném oboru, že třeba zpracování jaderného paliva představuje mírové zpracování jaderného paliva, představuje jakoby nějakou rozumnou znalost, prostě civilizační znalost. Tam je taky potřeba si uvědomit, že třeba v Německu po druhé světové válce byl vůbec jaderný průmysl zakázaný, na rozdíl od nás. Jo, to je taky, tam je ještě jako tenhle ten ideologický prvek, ale zase nechci ho tahat do současných poměrů, ale vlastně i tohle může ovlivňovat pak ta různá politická rozhodnutí, co se tam dějou, podle mého názoru velmi, velmi předčasná. No a co se snažíme jako další vlastně novum, teďka v souladu s tou Evropskou unii, v souladu s novou legislativou, protože říkáme, tadle je stejně důležitá jako ta ekologická, pojďte si ji víc všímat. Protože z té ekologické máme v hlavě zmatek. Jež to z toho, že si chceme za výhodných podmínek dát fotovoltaiku na střechu školy, paneláku, marketu, tak v tom máme akorát zmatek v českých podmínkách, že se nám to nerentuje na rozdíl od těch německých. Tak říkáme, pojďme tenhle ten zmatek odstranit, pojďme prostě tímhle s tím jedním směrem. Tak. Pane Berane, máme po 20. hodině, musíme končit. Já vám děkuju za vysvětlení mnoha věcí i za v podstatě za popovídání si o všech problémech, hlavně co se týče těch blackoutů, to mě velice zajímalo a myslím si, že nám není dost... Neumím si to představit do té doby, až se nám to stane stejně, tak jak jste říkal, že jsme si neuměli představit, že děti nebudou chodit většinu roku do školy. Takže já vám děkuju za váš čas a přeju vám, ať se vám ve vaší práci hodně daří a přeju vám hodně sil v boji s těmi, co nechtějí ustoupit od toho, aby ta elektrovoltaika, aby byla opravdu se lidem a institucím vyplatila. Takže to je asi ode mě všechno a přeju vám dobrý večer. Já vám moc děkuju za relaci, moc vám děkuju za tohle přání. Zase jako můžu říct vám i posluchačům, že s kolegy se snažíme, abychom to nějakým způsobem tady tyhle nové evropské pořádky zavedli, abychom si tedy výhodně mohli tu elektřinu na těch střechách částečně vyrábět a částečně akumulovat sami. A zdravím samozřejmě všechny posluchače. Děkuju za pozornost těm, kdo to poslouchali, kdo kladli dotazy, nebo i těm, kdo si to pustí na internetu a díky moc všem. Takže ještě jednou dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, takže to bylo ze studia Betar pro dnešek všechno. Já se s vámi taky loučím a přeju vám, aby se vám další pořady Svobodného rádia, které teďka budou následovat, líbily. A budu se těšit zase na další pořad, který bude zítra.
Mám dojem, že to bude pan Josef Skála a budeme se bavit nejenom o novém americkém prezidentu, o tom, co to bude znamenat pro geopolitiku, ale budeme se bavit i o dění u nás v republice. Ode mě to všechno, přeji dobrou noc.